Samsung Galaxy Tab S2. Nejtenčí a nejlehčí high-end tablet na světě. Tedy alespoň prozatím. Tab S2 je k dostání hned ve dvou velikostech. 8 nebo 9,7 palce. A také ve dvou verzích, Wi-Fi nebo LTE. Velkým plusem tabletu je samotný design. Díky tenkému tělu s kovovými okraji a pogumovanými zády, tablet skvěle padne do ruky a dobře se přenáší. Na pravém boku tabletu najdete tlačítka na ovládání hlasitosti a zámek displeje. Na stejné straně, ale o něco níže, jsou pak šuplíčky na SIMku a microSD kartu, se kterou můžete rozšířit 32GB kapacitu tabletu až o 128GB. Na spodní části jsou pak dva stereoreproduktory, microUSB slot a vstup pro 3,5 mm audio konektor. Nejvíce mě na tabletu uchvátilo, jak moc je tenký. 5,6 mm. To už je tenčí než průměrná kniha, Kindle nebo dokonce i iPad Air 2. S tloušťkou nebo vlastně s tenkostí jde ruku v ruce i váha. Menší verze tabletu váží pouhých 272 gramů a větší o 120 gramů více. Díky tomuto velice úspornému designu tablet zbytečně nezabírá místo ani netíží, takže při přenášení v tašce o něm nebudete ani vědět. Tenkost tabletu však sebou přináší některé oběti. Tou největší je zcela určitě výdrž baterie, která se svou kapacitou patří spíše do méně výkonných tabletů, nikoli do takové výkonné bestie, jakou je Tab S2. Malé mínus má u mě tablet i za to, že nepodporuje bezdrátové ani super rychlé nabíjení. Co se týče výdrže baterie, v neaktivním režimu Tab S2 vydrží mnoho dní, ale pakliže budete tabletu věnovat plnou pozornost a využívat ho naplno, asi byste si měli sebou přibalit nabíječku. Tab S2 navazuje na svého předchůdce Galaxy Tab S a v mnoha ohledech jsou si oba tablety také podobné. Obě varianty nabízí vlastně identický výkon, i když novější generace je přeci jen o něco optimalizovanější. Nejvíce se na zařízení od Samsungu pějí ódy tehdy, když přijde napřed přes téma kvality displeje. A ani tentokrát tomu není jinak. Stejně jako Tab S, i Tab S2 zdobí Super AMOLED display, který nabízí jasné a sité barvy, jejichž odstín lze upravovat v nastavení režimu displeje. Nejvíce mě bavil režim Kino AMOLED, který potěší zejména při sledování filmů. Na práci při zasnutém světle zase výborně poslouží režim pro čtení, který šetří zrak. Co se týče rozlišení, to je dokonce o něco nižší než u předchozí generace. Ale já bych řekl pravdu, kdybych to nevěděl, těžko bych nějaký rozdíl zpozoroval. Tab S2 nově nabízí poměr stran 4:3 na místo původních 16:9. V celkovém ohledu je nový poměr stran praktický a vhodnější pro každodenní práci nebo na čtení. Negativní dopad poměru stran 4:3 nejvíce pocítíte jen při sledování filmu, když si na okrajích všimnete nevyužitého místa. Co se týče již zmiňovaného výkonu, Tab S2 pohání 8-jádrový procesor, díky kterému si můžete na tabletu užít více než jen pouhé prohlížení webu nebo čtení e-knih. 3GB RAM zase zajišťuje plynulý chod tabletu bez sekání. Osobně jsem si na S2 zahrál několik her, některé patřily i mezi ty náročnější, a zřídka kdy jsem pociťoval záseky. Tablet bez problému zvládá více operací najednou, aniž by se u toho zapotil, což jsem upřímně od takového hubeňoura nečekal. A fotoaparát? Ten nesklame ani nenatchne. 8 megapixelů je prostě tak akorát na to, abyste si pořídili kvalitní amatérské fotografie. Kamera umí natáčet videa ve 2K kvalitě, což je také jedno z mála viditelných vylepšení, která nová generace tabletů od Samsungu nabízí. Pozice čočky je přesně na tom místě, kam dáte prst, když pořizujete snímky na šířku. Takže se někdy může stát, že si fotografii nebo video omylem zacloníte. Svůj úkol a účel splnila také 2-megapixelová selfie kamera na displejem. Sečteno a potrženo, Tab S2 je na rozdíl od svého předchůdce mnohem tenčí a lehčí, o něco rychlejší a také určitě o poznání stylovější. Tab S2 hází rukavici ostatním top tabletům na rozsáhlém trhu a mnohem je překonává. Naopak jsou tu ale i nepochopitelné nedostatky, kvůli kterým tablet zase trochu pokulhává po zádu. Dříve jsem měl k tabletům spíše negativní postoj, protože jsem je považoval za zbytečnost. Ale nyní musím svůj verdikt zcela přehodnotit a uznat, že i takový tablet má něco do sebe. A to především tehdy, když je to dobrý tablet, kterým Samsung Galaxy Tab S2 bezesporu je.